Dobrý den kluci a holky, vítám vás na dnešní pondělní streamové relaci, čau čau čau, děkuji, že jste přišli na začátek. Já jsem se snažil dneska přijít uh, hodně včas, ale měl jsem asi tak gazilion kólů. biznisových. To je pěkná holka, kolik jí tady je, třeba 12, ne? to kurva bylo zase. Jsem privilegovaný bílej heterosexuální samec. To to zase do prdele, tyjo. Mole, děkuji za Twitch Prime subíka, děkuji ještě, jo, to se giftuju. já. To je jako ze dneška, nebo co to má být, Franto? Já se poseru. Dej to ještě jednou. Franto. Dělej to ještě jednou. Dělej, co to bylo. Jsem privilegovaný bílej heterosexuální samec. Počkej, to, to byl znova ten sap. Ale jak sap jako pěkná holka, kolik by tady je? Třeba 12, ne? Ok, to musí... To je vytržený z kontextu zase. Zase tady vytrhujeme Klauda z kontextu, chudáka. No, se ještě dneska dostaneme, no. Tak, hele, dneska toho máme hodně. Máme tady eh, novinky, máme tady nějaký drámo menší na, na Twitchi. Máme tady nominace na Game Awards, na to se velice těším. A pak tady máme samozřejmě pokračování Kula Smrti v Relcraftu. A zítra, když malá na zejtřík se těším. Tom se nám určitě znáte, jak tady se budou hraje videohry. Zítra dorazí sem do Třebíče, takže spolu uděláme stream. Uděláme nějaký prdele, budem chlastat. A... Napadlo mě, že bychom udělali chlastací hru z toho, že si pustím svoji starou YouTube sérii Dark Souls a uděláme z toho chlastací hru, že pokaždý, když umřu, tak se napijem, pokaždý, když budu zprostej, tak se napijem, takový věci tak klasický voodoo rádr, takový ty hry na hádání. Mám tady ty bombony, co měl zežrat uh, za ten trest, za ty Ghostbusters. Takže toho tady donutím, toho donutím si tady dát, ty vole. Já si myslím, že bude mega sranda. Není v tom let's play n wordy. Ale to zjistíme, to zjistíme. Nebo, nebo je nějaký způsob, jak počkat. Já to, já to zjistím. Určitě to musí mít žlutý dolar, jestli je v tom envo třeba, ne? Herdin Dark Souls. Ty vole, to má furt celý playlist, je cool. Ty krávo, to je brutální, no. Že že Tak se děkuji za to, na měsíců, děkuji. To bude stream tak na hodinu a bude s Jinak pěkný večer. Určitě jsem neumíral furt, ne? Já jako, jako... Já bych... Já bych to viděl tak, že připravím třeba... Ať se to dobře nalejvá, jo? Připravil bych takhle... ...plašku... ...kolistrumem, třeba jedna ku jedný. Aby to, ne, aby to nebylo tak rychlý. Ale... No. Nechci vyloženě Podlo... být Buckstrix a nalejvat tady frisko, že jo? Máš tu druhou kameru v prdeli. Aha! Jo, to je můj růžový kaďák, no. Já jsem si zapomněl vyndat před streamem. Sorry, ty vole. Fuck. Uh, no. Procinál. Není lepší sexuální potěšení, než si zada... Počkej. Počkej, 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 počkej. Já, já, já mám dneska možná sponzorovaný stream. Možná se tady dívají uh, lidé <laughs> od partnerů. Co blbneš, vole? To je můj... Playstation ovladač, ty idioté! Kameru vypínám. Ano, já se dívám do... <laughs> Orine, tak, tak za půl hodiny bych to viděl, jo? Tak za půl hodiny. dlouhé době prvního let's playe. A... Jmenuji se Edin. To jsem měl říct asi jako první. Ježišmarja. A jako... 10 let starý video. Svůj první let's play, jsem... A to jsem byl ještě slušný kluk, ty vole, to jsem byl Gimplak, to mě určitě nikdo, je to se vůbec nezdal, jaký slova na N nebo tak něco. Stoprocentně. Si vybral Dark Souls. Um, proč? Protože prostě chci. Je to... RPGčko, hardcore RPGčko, přirovnal bych to asi ke Gotiku nebo Skyrimu až. Ok, hele, v té době nic jiného na srovnání nebylo dobře. V té době Dark Souls bylo jediný. Na to, že tam jakože moc toho kvestění není, spíš jakože se snažíte projít nějakým hradem nebo tak něco. Ok, je vidět, že jsem o tom toho moc nevěděl, no. Tohle byl můj první průchod sousovkou. Protože v té době jako bylo akorát Demon Souls a pak Dark Souls, nikdo jiný neznal nějaký Soulsborn žánr. A je to mnohem víc těžší Je to mnohem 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 víc těžší tahle je, hra je známá já, za obz... Já mám pocit, že to budeme koukat na dvojnásobnou rychlost. Zvlášť za to, jak je těžká. Protože prostě nezáleží na tom, jak je vaše postava silná za stolik, ale záleží na tom, jestli ten útok... Jestli se mu vyhnete, anebo ne. Takže to je mezi, to je ten rozdíl mezi životem a smrtí, já teda doufám, že mi to půjde a nevyrageu ještě dřív než, nebo aspoň dostanu se do nějaké podstatné části hry, než, než vynervím. To je šílený. Prostě já jsem před deseti lety mluvil po 50% pomalej než teďka. Patrik, který hovno, tady dají nějaké tips na další průchod. Já na zdar Patriku, čau, čau, to určitě, kámo. To určitě, tohle je můj. Samozřejmě, ani jednou jsem ne, neumřel, proto by to trvalo 40 dílů. Ten, ty sousovky. Já, já se jenom kouknu, teda, jestli to má žlutý dolar. To. No. Jak jako z peněžení vypnu to. Já v té době jsem ani neměl partnera, ty vole. OK, to já si nelajzdu asi, já si to radši ani nelajzdu, nebo možná si to lajzdu a ono to za mě, ale já, já si ne, nelajzdu jako tam určovat, co to má za, co v tom je. Filtruj hey. komentáře od nejstarších, jo tak určitě, je, určitě mě někdo způlce. tam vyhlásil za to, že jsem řekl slovo na N, 100%, kdybych ho tam řekl, tak určitě by mě tam někdo vyhlásil před jedním rokem. Tohle je cool, ty, volou, chci poděkovat tím. za všechny úžasné momenty, které si nám přinesl během svých streamů. Děkuji. Každý den se těším na tvůj stream, protože vím, že mě čeká nejen skvělá zábava, ale také společenství lidí sdílejících podobné zájmy. Děkuji. Děkuji ti za to, že se s námi dělíš o své dovednosti, zážitky a příběhy. Děkuji. Tvůj stream není jen o hrách, ale také o sdílení radosti a smíchu s komunitou. Je, yeah, to je Díky Děkuji, Herlove, promiň za další zprávu v, pl v platbu ti pošlu po streamu, OK. Marta si děkuji za 12 000 Twitch Primeu, Kexo děkuji za 19. Kurva, proč tam máš Petra? Kde? Kde tam mám Petra? G Počkej, jakýho? Jo, aha, jako v tom textu spíš. <laughs> Já už jsem na to tak zvyklý, ty vole. <laughs> Já už jsem na to tak kurva zvyklý, že už mi to ani došlo, že vy, by... Checkout. To jsou v dobách, kdy se domlouvá s lidma, aby už tady nereagovali, aby ho nešikanovali, tak já tady mám furt jeho textu speech. Mně přijde, že checkout mě vůbec nevdíbá, že, že absolutně cokoliv řeknu, tak se k němu nedostane, nereaguje na to. Jsem úplně pod jeho radarem. Děkuji za 30 měsíců, Víte, vítej, vítej děkuji. Ještě ne. Děkuji, děkuji, děkuji. Lej to děkuji za 18 měsíců. Tak jsem se Irrelevantní Pavel, jo no. Jo no. Možná to bylo to, jak si furt ze mě dělal prdel, že jsem mrtvej streamer a já jsem se pak nasral, no. Možná od té doby se prostě nechce už jako žádnou konfrontaci. Tím je mojeho rado, jak před Twitchem před rokem 2017, je to, je to možný. Petr tam má velkou čínskou zeď, něco na tom bude. Hele, já musím, začít už s těma novinkama pro dnešek. Takže vrhneme se na to. Dneska žádná tombola nebude, protože dneska mám sponzorovaný segment, tak abych nesiloutil až moc, jo. Nebo abych takhle, jako abych uh, uh, prostě nedával sponzorovaný segment a pak ještě z vás netáhal prachy po vlastní ose. To by bylo takový, takový divný, až moc greedy. A uh, jdeme se kouknout, jak je na tom Ukrajina, jenom, jenom mám, to tak jako nějak zhrnu. Uh, dneska, nebo dneska, Rusové zkusili tady u Vuhledaru, zase nějaký útok, zkusili obklíčit vlastně ukrajinské obrané pozice u Vuhledaru, které, je už strašně dlouho jako za nasazení velkých počtů vojsk se jim prostě nedáří tady proniknout, tak co oni vymysleli, tak je že to zkouší obklíčit podobně jako Avdívku. A hodně, hodně, jo, u Novomajorské a u Novomychajlivky. Nepostoupili ani opíť, opět za cenu těžkých strát, tak 40 kusů techniky tam zařvalo. A to je všechno. Co se Izraele týče, tak čínal více Palestinců je na stranu na Hamas. Protože čím dál více se začínají uvědomovat, že nebejt Hamásu, tak nemají takový problémy. Každopádně humanitární situace je tam absolutně brutální. Moje děti pláčou, protože jsou hladové, unavené a nemohou používat koupelnu. Jsou tam fronty na chleba, lidi se tam perou v těch frontách, občas ten chleba ani nedostanou, nemají elektřinu. Samsluji jsou skoro prázdné, těžko se zhání i sušenky a datle. Ty vole, tak možná můžou napsat mojí sek, že jim to doveze. Datlové pokušení cz. <laughs> uh, no. A... Uh, izraelské síly jsou před tou nemocnicí největší v Gaze tak nějak mají obklíčenou a doktoři se nechtějí evakuovat z toho místa, protože tam nechtějí nechat na pospas nějak 700 pacientů. Takže je opět hodně obtížná situace. Hodně obtížná situace v Izraeli, protože prostě civilisté jsou v píči kvůli tomu, že se mezi nima schovávají teroristé za masu, kteří Brutálně zneužívají civilní infrastrukturu k tomu, aby co nejhu nejlépe jako mohli bojovat proti izraelskému režimu. Tak. Greta Thunbergová. Protesty západních zemí. Greta Thunbergová začíná mít trošičku problémek, že do svých ekoaktivismů míchá Palestinu. A to se projevilo na tom, že jí sebral mikrofon její kolega během projevu, když, který jako vyjádřil podporu Palestiny. Kontext úplně nevím, ale teď ho asi zjistíme. Takže tady máme Climate Justice Now, Don't Nuke the Climate, S.T.A. Achterhilda. To má co společného s klimatickými změnami. Trošičku to nakombinovali dohromady, protože Prostě v obě tady tahle témata jsou pro levicově orientované jedince opravdu důležité. Kvarku, děkuji ti za 9 měsíců, vítej zpět. Osud si děkuji za 3 měsíce. Vítej. Tady je ten projev teda. We are destabilizing the biosphere and the very systems we depend on. And they have been sounding the alarm, but we have not been listening. <laughs> uh, okay. Nizozemským Amsterdam pochodovali desítky tisíc lidí, kteří žádali od vlády důraznější řešení klimatické změny. 70 tisíc lidí a Greta si tam napochoduje,

A tohle je ten velký problém pro liberální směry. Doteď to bylo prostě černobílý. doteď to bylo prostě. Jo, buď to jsi ignorant a nebo jsi na naší straně. Nebo prostě řešíš klimatické změny, řešíš nedostatek demokracie, řešíš nedostatek lidských práv a tak dále. Ale teďka, co se Izraele týče, tak je to prostě rozkolno. Protože někteří nedokážou odpustit tomu co dělá Hamas a někteří zase nedokáží odpustit Izraeli za to, jak se chová k palestinským územím. Přiutra, vyčá, se utralovičáci mezi se to dlouho trvalo. Jo, podobní rozkoly jsou i v demokratické straně v Americe. Tam se taky nemůžou zhodnout, docela jako na hovno, no. Docela jako na hovno pro liberální směr. Co řekl? Něco, něco, tohle je klimatická demonstrace, sem palest... netahujte sem politiku. Něco takovýho řekl, no. Jako ho chudá, tam normálně porvou. Uh. OK. okay. okay. Dobře, já, když jsem četl, když jsem četl ten titulek, tak jsem měl pocit, že to je prostě nějaký jako šéf té demonstrace. To není nějaký random člověk. O to na novinkách popisoval, jak kdyby přišel a sebral jí ten mikrofon. Jakože ne, to tady říkat nebudeš. Padej, vole, mazej. Porvou, po... Okej, okay, dobře. Tak, a... Tak ve Francii zase byl protest na uh, podporu Židů, dá se říct, prostě proti antisemitismu, protože tady tyhle pro-palestinské protesty hodněkrát mívají až proti židovský nádech. Je tam hodně z toho cítit nenávist vůči Židům. V těch nejlepších případech, v těch nejhorších vyloženě podporují Hamas nebo volají po tom, aby Izrael jako stát zanikl. Takže se nedivím, že velký počet lidí se proti tady tomu to chtěl vymezit. <tějí významení> tady, tady je vidět, Tady mi přijde, že na stranu Izrael se staví spíš ty starší generace, než ty mladší. Vregen, no to, to je ono, ale válka tam probíhá právě teď. Ale spíš jako nevrégen, jako holokaust. Tak, uh, ve Stockholmu prý to bylo až hodně radikální. Počkej, ne Stockholm, ne Amsterdam, Stockholm. Tam prej uh, sděli hesla uh, vyhladit Izrael vyzývání k třetí infi, intifádě, což je vlastně povstání palestinské. Kurva, <skrý> uh, to je na hlas, sorry. To, co znamená vyhladit Izrael. jo? A nevím, no, já furt tak nějak nevím, co to znamená. Někteří říkají, že to neznamená vyhlazení Izraele, že to znamená jenom prostě osvobození od, uh, uh, od okupace těch palestinských území, které jsou prostě úplně všude. Ne, že jako, že Palestina bude osvobozená od uh, Židů úplně po celém teritoriu bejvalé uh, bývalé Palestiny. Říkají lháři, nevím, no, je jako těžko říct, se jak se na tom zhodnou. Počkat, to je jenom jedno řešení. Jaký řešení? Aha, okej. Okay. Jenom jedno jenom jediné řešení je intifáda, takže. Jo, ono. To je prostě. Podporování odboju palestinců násilného, no. Takže dost pravděpodobně vyhlazení Izraele, fakt, že jo. Myslím si, že to, co bude po válce v Gaze, bude ještě horší? Nevím, uvidíme, no. Zatím. Zatím žádný stát se do toho nevložil, Turecko a Irán furt jako nějak krákaj a takový věci, ale pořád žádný reálný krok nepřišel a Izraelci už jsou v centru gazy. Jako, jako ten čas už docela pominul na to se do toho vložit, do té války. Ach, jinak i tak Fiala sliboval že ta elektřina nezdraží o desítky procent, že jak kdo tvrdí něco jiného, tak lže. Když to tam navrhoval ten regulační úřad, tak uh, vypadá to, že odborníci o novinkami a právě potvrdí, že obrovské skupině zákazníků elektřina podraží. A může to být až desítky i o desítky procent. Zdenění silové části se totiž nedotkne 100 tisíců fixovaných smluv platných i v příští roce. Dobře, tomu nerozumím ale máme tady naznačení toho, že nám Fiala kecá, tak trochu. Hey, jo, Aha, Petr Klíž kila, děkuji moc. Děkuji. kde mám pivo, už mám do píči. A udělej mi k tomu kurva, kde to Ahoj Pavlíku, tvoje strámy mám vážně rád. Děkuji, děkuji, já mám vážně rád takovouhle velkou podporu. si korun, Hamas Telegramový kanál líknutý hovor izraelského teroristu v Gaza jeho matce. terorista nemůžu nadále bojovat. Matka, ty s ostatními vojáky, terorista, cokoliv, co z nich zbylo, máme spoustu ztrát. Matka, co? Terorista tak strašně moc. Matka, poslouchej, rajeme, musíš se schopit. Dejchej a bojuj nadále, počítám s tebou. Terorista, máme, jsou tady tisíce džihádovských bojovníků, a jsou všichni speciální jednotky. Matka, rájeme, buď dál silný. Terorist, říkám, volám ti, abych se rozloučil. Jo, jo. Určitě. Určitě, Xperiane. Ano, ano. <laughs> Určitě to takhle vypadá. Tam projíždějí jak nůž máslem tím městem a mají tam rekordní ztráty a bojují proti tisícům hamáských bojovníků. Nepřijdeme, no. Nepřijde mi. Trošičku mi to přijde, to, co jsi napsal, jako nějaký pokus o informační válku. Ale uvidíme, třeba máš pravdu. Tak. Čvárce... Jo, jenom tady jsem chtěl ukázat, že to vypadá, že Babiš je nadále spjatý s Idnesem. Nic se nezměnilo po tom, co prodal Mafru. Pořád prostě dostává mediální prostor. Pořád tam jsou články, videa s Babišem, kde vyloženě kritizuje jenom vládu, dostává tam platformu. A... Jo, vláda ničí průmysl tím způsobem inflaci kritizuje Babiš. Já tady vlastně... Tady prostě jenom citujou, píšou ho o o to, Jenom vlastně, co řekl, žádný fact-checking, žádný protinázory. Premier Fiala následně odmítl. Měl ja, to je jenom zmínění kvůli tomu, aby vypadal ještě hůř ten Fiala, protože se ukázalo, že asi nebude mít pravdu. Komentáře slavných lidí tam byly vždycky. No... Hele... Babiš je tam často. Kedy teď? Babiš je tam fakt často, to nejsou komentáře slavných lidí. On tam vyloženě jeden článek psal osobně. Vydavatelství Mafra je členem koncernu Agrofert. No, OK, to je možný, ale to buď to znamená, že to zapomněli změnit, anebo ten prodej sice proběhl, ale to vlastnictví ještě nebylo převedeno. Takže možná ještě tam Babiš rozhoduje, ale ještě, ale kvůli tomu, že to ještě nešlo uh, tomu, jak se jmenová, ka, Karel, Karel Petr, Petr Karel, nevím. Uh, tak. co jinak se nastral na veškerý média slovenský. Kritizoval, uh, počkej, asi se na to koukneme. Vlastně, Marký za aktuality z a Dedík N. Klasická Trumpovská doktrína. <laughs> Fake news. Vyloženě. Želám vám všetkým pěknou nedělu. Počkej, to je to asi... Tady máme nějaký uh, dnesu. Nějaký úryvek. Všimněte si, ako to od 30. septembra funguje. Marky za smečko, enko, aktuality, ale bohužel je například pravda, Najskôr večer v elektronickej podobe a na obrazovke a potom ráno v tlačenej podobe dobré Šimečku pokefujú, že nič nerobí a označia mu ciele nové vlády, na ktoré má cez deň zautočiť. A o pár hodin na to už strapatý Šimečka, zjavne vytiahnutý práve z postele, opakuje na tlačové konferenci jako papagaj pokyny médií. Dokonca by sme našli aj úplně rovnaké formulácie. Je to žalostný pohľad na túto část slovenské opozície, mm -hmm ak se dostala do takéto ponižující polohy vo vzťahu k médiám. Média pochopili, že tak toto asi nepůjde a že to nebude stačit na novou vládu. Tak sa rozhodli ještě přímější vstoupit do politického točte. Ringu a šíria proti nové vláde absurdnosti, nad kterými se pozastavuje každému zdravý rozum. A ten, a ten pleb slovenský řekl, ty vole, ten Ficons tak krásně vyjadřuje, umí tak hezky mluvit. A on to tam čte, jenom to prostě přes to zamračený v obočí depozdáš. <laughs> uh, jo, takže, já, já slovensky tolik nerozumím, ale něco, něco papoušek, něco, něco, někde jsem zahlídl, že na ně pošle finanční kontroly, takže to bude vyloženě jak za Babišovi vlády. Vyloženě jak za Babišovy vlády, prostě, finanční kontroly, uh, dupnutí výhrušky na novináře, který, uh, se vyjadřuje až moc kriticky. Uh, odstoupil republikánský kandidát na prezidenta Tim Scott. Asi vůbec neznáte a to je možná důvod, proč odstoupil. Já jsem se díval na Daily Show z Ameriky a tam si z něj pr dělali prdel, že v rámci té republikánské debaty těch kandidátů tak si tam přivedl prostě přítelky. Jakože jo, dívejte, dívejte, toto je moje přítelkyně, budeme mít první ženu, když tě zvolíte, nebojte se. Tam dělali prdel, že to byla placená herečka. Tak, Máme tady nějaký autíčko. Máme tady nějaký autíčko. Pustý autíčko, že? Dáš na to, že celý tohle bylo natočeno pospátku. nejhorší způsob dopravy, ale elektrický. What do you mean, Franky? Je prostě o to, že to auto dosáhlo 275 km v hodině, akorát po chápeš? Škoda, že na silnicích omezená rychlost, no. A taky tam úplně nemůžeš jet po no. Že to je rekord. To je, to je rekord. Jinak nechtěl bych být ten řidič, no, ale jestli jel soudu po rovince, tak pohoda. Uh, narazil jsem na tady tenhle ten článek. Vůbec nevím, co to je? Na špinavou práci Avatar čínští influenceři zaměstnávají své digitální klony. Už je to tady, ty už to začíná. Nevím, prosím, Číňaní přišla jako první, ale já to chápu tak, že prostě Borec musí odejít na Hazel a místo toho za něj převezne, aby tam nebyl žádný downtime, tak uh, převezme uh, digitální avatar s umělou inteligencí. Jako, to je asi nějaký jako nějaký video, který to expozuje, že mu prochází ruka stolem nebo že tam dělá random věci a že to působí tak real, to prostě asi složili z existujících záběrů a dávají je tam podle toho, co se zrovna hodí, no. Máš ve zprávách i toto, ženské byly ve vesmíru. Vesmírem letá brašna s nářadím. Ale oh, ne. No. Jasná jako urana viditelná daleko hledem. Na oční obraz se možná pozorovat na objekt volně polující brašnu s nářadím, která na začátku tohoto měsíce vyklouzala astronautkám jasný Mokbeliové a Loral O. Hárovek při vnější udržbě mezinárodní vesmírné stanice. A proč se to, proč musíš dětka říkat, že se to stalo, protože to byly ženy, ty vole? Nebudu se s tebou bavit o efektivnosti aut. Ty vole, to je úplně zbytečný téma teďka. Tak, tohle vás bude zajímat. Toto je umělá inteligence, něco jako chat GPT, akorát si to berete sebou. Můžete si to připnout na svojí mikinu nebo tričko pomocí magnetu a ono to bude uh, vám překládat, skenovat vaše jídlo, jako. Ma to využítí pro humane. Počkej, humane mi Welcome to humane. This is the humane AI pin. It's a standalone device and software platform built from the ground up for AI. It comes in three colorways: got Eclipse, Lunar, and Equinox. to má jako připojení k internetu rovnou v tom, nebo tu databázi v tom. Ty vole, tři moc. Z umělé inteligence mám poslední dobou vážně strach. To se ti nedivím, to se ti nedivím, děkuji za tři kila, ale nemusí se bát, nemusí se bát, jako ty large language modely, které teďka jsou, tak to jsou basically Google vyhledávač, který je prostě naprogramovaný tak, aby ti rozuměl lidské řeči a to, co za tebe vyplivnul, bylo taky formulovaný do lidských řeči. Jo, nemusíš se bát, že by to mělo nějakou vlastní, jako vlastní charakter nebo vlastní myšlení. Je to pořád prostě velká změť algoritmu. Člověk, There's two pieces: a computer and a battery booster. Okay. And the battery booster... and the battery booster powers a smaller battery inside the main computer, and this is how we achieve our all-day battery life. So if you ever exhaust the booster, you just reach into your pocket or bag and hot swap it. This is a perpetual power system that allows you to use your AI pin for as long as you want. To je fakt tak geniální marketing ty vole. Ty přijdeš s technologií, která vyloženě ti umožní si sebou brát umělou inteligenci. ako první věc, co tam zmiňuješ, tak je, že to má vyměnitelné baterky. Jak lidi můžou být tak chytří a vymyslet něco takového, tak revolučního, ale prostě v prvních 50 vteřinách ti to ukázat prostě úplný hovno o tom. There are no wake words, so it's not always listening or always recording. In fact, it doesn't do anything until you engage with it, and your engagement comes through your voice, touch, gesture, or the laser-ink display. It also. ti to promítá vlastně <laughs> na ruku gesturou, to display a. Můžeš to ovládat hlasem. Já nevím, k čemu bych to využil, no, asi bych se to zeptal. Nevím, co to je? Go down. Jo, hra, hrát hudbu to může. I can pause. And to get back to my home screen, I just close my hand. Okay. Got my clock. Weather. The date. If I tilt my hand up, got nearby, it tells me everything that might be around me and where I am at the same time. I can also use it to ask questions like When is the next eclipse and where is the best place to see it? This is an AI browsing the web or grabbing knowledge from all over the internet. The next total solar eclipse will occur on April 8th, 2024. Best place places to see it Exmouth, Australia, and East Timor. I can use it for math. Okay, it's the no? To je same to no? to, to Basically, tohle to už můžeš mít v mobilu. Všechno tady tohle máš přímo ve své ruce v mobilu. Ale oni to udělali takový pěkný, že si to můžeš přijít na hrudník a mluví to s tebou. Jako reálně to není až tak revoluční, ale je zajímavý, když to Uděláš takovýhle provedení, jak moc sci to vypadá, no. Tak. Ještě než teda se posuneme k e-komerčce, tak tady máme nějaký dramu. Asi ohledně toho včerejška detain se vyjádřil. Myslím si, že na CZSK neexistuje nikdo, kdo vystupoval veřejně proti tomhle CZSK streamerovi. Každopádně dneska na Renault Cupu už to bylo trošku přestřelený z mého pohledu, až to sahalo někam na šikanu. Teď si za to částečně může sám, pořád by se chtěl snažit být lepší. Uh, no, za prvý. Pro, proč se bojíš zbídit Čeklauda? To, to je první věc, to, co mě jako napadla, když už se zastáváš Čeklauda, tak proč ho nezmíníš, nebo jako já nevím, jestli Čeklaud nenapsal detaily, ať, ať si ho taky nebere do huby, že taky nechce reakce od něj. Za druhý, že to je, reálně přišlo vám včera, že někdo byl šikanovaný během toho turnaje. Když nám pominete to, co mě udělal Freeze. Ty, ty, já jsem byl šikanovaný, ano. Ano, mě, mě, šikanoval Freeze. Ale já myslím Čeklauda, jo? Já myslím Čeklauda. Ten si jakoby nezasloužil náraz do stromu. Nevím, o čem mluvíš. <laughs> jako, mně přišlo, že, že vůbec včera žádná šikana nebyla. Vůbec. Mně přišlo, že jediný, co se stalo, tak je, že Checkout dvakrát byl rozjebaný hymem. Oldboy, boy, který a i do mě narážel, u něj prostě bylo vidět, že moje jednokolikátej skončí, hlavně, že když u toho, jak jezdí, rozjebe co nejvíc lidí, ale pořád jako to nebylo nějaký, že by vyloženě jezdil v protisměru a snažil se do lidí prostě bourat jenom. Pořád se snažil závodit. Počkej, co? Ten klip zmizel? Ten klip zmizel! To si děláš kundu ze mě. Můj chat si myslí, že z 52% že jsem byl šikanovaný já. Jo, jestli, jestli někdo měl včera právo se mutnout, tak jsem to byl já, ano. Uh. Tak. Čekýho ho rohlík. Jo, ne, nebyl to smazaný, to někam zmizelo. Asi už to nebylo včera. No, tohle se stalo včera či Za rohlík, Čekino. <laughs> to je čekla, to by som nechcel To je si mimo to sa môže stát tlhle. Já jsem ho zlikvidoval. <laughs> Jakože unlucky, jo, unlucky, ale pořád prostě. hraje se v Rackfest. Hraje se v Rackfest A tebe v zatáčce na dvou, tři lidi, protože jedeš do zatáčky. Ale to ani nebylo na turnaji. Počkej. A jo, máš pravdu, tam je 18 lidí. To byl trénink před turnajem, jo, koukám, no. Já si myslím, že to je ten, co zdí jak metla. Takže to, tohle ani nebylo v turnaji. Tak já, jediný další, co jsem viděl, tak bylo to tohleto. Him targetuje Čekyho. To je píču, stromál. Počkej, to je potom. Uh, moment. <laughs> Normálně. Čekaj, Lady Hunnigan auto, dobře, Lady Hunnigan. Co se, co se tady stalo? ta mapa je vyloženě jeden špagát a na konci každého toho špagátu je smyčka. To znamená, že jedeš rovně Otočí se v té smyčce, můžeš do ní vjet buď to zleva nebo zprava, to je jedno. A pak jedeš zase rovně a takhle furt dokola. A i když jedeš rovně, tak si můžeš vybrat, kterým směrem pojedeš. Him tady jel ve stejný lajdě jako čeky, akorát naproti. Je možný, že se rozhodl u toho ho prostě srazit, ale pořád prostě, pořád prostě závodil. Pořád prostě závodil a u toho trefil Čekyho. Normálně. Tak Lady, lady to, auto, day, Lady dobře. farbí. Ah! Don't oh my god! Hele, hej, máš don't nějaký jde. problém se mnou nebo co? Tak to je masakr. Hej, máš yeah. nějaký problém se mnou? Jo, je mutnuté ještě pro jistotu. Tak jako zahnu to do něj. Ano, ano, protože to je breakfast. Protože to je breakfast a ty, když někoho rozbiješ, tak prostě se dostaneš před něj, prostě budeš, budeš, budeš dál když jsi schopný jet relativně rychle a u toho někoho vysekat, tak jako good for you. Potom ta hra je vyloženě. A takhle to bylo nastavený. Tady prostě se nedá vůbec říct, že by to bylo jako nějaký vyloženě šikana. Jako chápu, jo je to čurácký, ale tohle jsme tam dělali všichni v té hře. A udělal to ještě dobře, jakože prostě ani ho to moc nespomalilo. Od Namit, opět to, <laughs> jako what the fuck, kámo. Mm. Mm. kámo. Oké, okay, a, a chápu, chápu to, že tohle byla ta šikana, kvůli který jsem mutnul. Říkám šikana jenom, že to nebylo náhodou. No náhodou to asi dost nebylo, no. Mě to taky dělal, mě taky prostě v zatáčce vyjebal, že prostě to narval do mě, místo toho, aby zatáčel a pak se resetnul, no. Metlouš XD. To tak nemůže být 15. ale prostě. <těžící> tady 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 tady. U, U je Petra tady je to jednoduchý, tady. pánové, protože kde je horší než Petr, je loser. Proto se Fíges. tak soustředí, aby vám ukázal, jaký se trošky. Metlo, ale on nám zakázal něj do... bourat, Všichni si ho dobíráte, normálně ho se <těk> Co to <Herme>, ten vedla dropnu? <těk> to je koko. Říkal na začátku jedno. Jo, to jsem zase zrovna mutnul no. Když říkal jde ať se střelí. Ah. Jo, no. A tak to bylo sprdele, jako v reálně ho nikdo nestřílel. Reálně ho nikdo nestřílel. nikdo ho nestřílel. Ty poslední závody, já jsem furt sledoval, jak na tom je, protože jsem se snažil být jak, lepší jak von. a vždycky byl na prvních příčkách, protože měl úplně čistou hru. Nikdo ho vyloženě nešikanoval úmyslně. Akorát v jednom derby skončil 12. protože vypadnul brzo a to nemuselo být. Já jsem ho tam targetoval, já se, já se přiznám v tom derby, jsem ho targetoval, OK, protože jsem chtěl být lepší jak on, ale prostě v tom derby vyloženě máš za úkol někoho zničit. A šlo to vidět, ano. Ale když to... U závodu je to trošičku něco jiného, ta je reakce od Hima. Ale že by to auto úplně drželo, to ne, jako. To. Mě targetujou, přesně. No jsou máš čtyřikrát od stejného týpka, který nemá šanci na peníze. <laughs> Řekl, no. To bylo dobře čurácký, jako vím, že byl nasranej, ale to bylo, to byl trošku takový projev kokotství, že si myslí, že je něco víc. E -e -e Mě zajímalo, co to mělo znamenat v obecném jazyce, jestli jako, že ty, co mají šanci na peníze, tak jako mají jezdit vepředu a ty, co nemají šanci na peníze, tak je mají nechat jet a my jako máme stát na startu nebo si tam někde jako v pozadu honit čuráčky. <laughs> Já, já si myslím, že to myslel čekla zcela tak, že prostě ti, co nemají šanci na peníze, tak už to mají na salámu, kolikátí skončí a budou se soustředit hlavně na to, aby uh, prostě to kurvili v ostatním. Já což jako chápu, proč si to myslel, jim moc jako na těch předních příčkách se neumistěval, takže to docela i působilo, no, že se snaží dělat prdel. Ale dokud se alespoň u toho snažil trochu závodit, tak s tím nemám problém. Ale tak se to hraje, když nemůžeš vyhrát, tak rozbiješ ty první. Jo, jenže ty můžeš reálně rozbít tak jednoho člověka. A když se na to soustředíš až moc, tak sice rozbiješ jednoho, ale těch 15 bude pořád před tebou. Takže takhle se to fakt nehraje, hele. Ne, ne, jako... Není vůbec žádnýho divu, že veškerý multiplayerový servery, který máš na Wreckfestu, tak mají pravidla vyloženě napsaný, že nesbíš sp... Spinovat, nesmíš ničit, nesmíš dělat kamikat na manévry, skoro tam chcou, jako aby se jich vůbec nedotýkal. Protože tam chcou lidi závodit. Jo, nem to, co jsem tam já dělal celý den, že prostě uděláš pit manévr, že prostě jedete takhle dva a ty do něj zezadu takhle najedeš a začneš mu takhle kroutit prdelí a jeho to pak vytočí, vyloženě spinout, to je tam vyloženě zakázaný. Kluka serviu na breakfast, so no rules. Jo? A a jsou na nich hráči, připadá mi, že ne. Já, já, jsem se díval na jednoho youtubera, který to fakt jako hrotil a přijde mi, že všichni, co to dlouhodobě hrotí uh, a chcou být v tom, co nejlepší, tak hrajou hlavně na těch serverech, kde jsou pravidla, no. Uh, žauda si chat podporoval brečení na co jsme ti vysvětovali, že jde jen o zábavu. Ty vole... Jo, to je... Klasika, no. Klasika. musíte Se budou diskutovat vždycky. Proč rád tohle, to už můžeš rodou hrát jinou hru? Ne? Já nevím, no. Já nevím, možná to prostě mají rádi, proto jaký to mají zní model. Netuším. Netuším. Ale jako. Jediný důvod, proč se včera řešila nějaká. proč se Čekal zamutoval, tak byl tady tenhle, ten jeden náraz, jo. Dobře, no. Ok, tak já jsem si myslel, já jsem si myslel, že byly dva aspoň. Teď tyhle závody mi přijdou debilní. Hele, možná to nebylo, do, možná to bylo dobrý to dá třeba jako první hru. A i prostě se všichni snažili dopadnout co nejlépe. Takhle bylo jasný, že, děkuji za že, to děkuji. má hodně lidí na salámu, no. Já nemyslím si, říct, to nevážím, vážím si to moc, děkuji. To je tak, ať ten čeky dělá buď jinou práci nebo tuhle práci s někým jiným než s váma, když ho tam tak moc všichni serou a potřebuje tímto způsobem všem ostatním kazit zábavu, už mě ten váš tak s ním začíná pěkně srát. Furt je to ta stejná pohádka dokola. <laughs> uh, na to ne, že čeky měl pozici takovou, že mohl vyhrát max tak 5k. No tak jako 5 je pořád fajn, že jo? Je to pořád fajn a prostě taky jde pořád pro tu reputaci, já, já jsem to bral podobně, já jsem to bral podobně, já jsem taky jako chtěl dopadnout co nejlíp. Pět týdnů se tam s tím seru, ty vole, tak... Vyloženě tak... bylo, lidi hráli ty hry týden předem, aby se na to co nejlíp natrénovali a pak když už konečně na to přijde, tak nechtěli prostě mít slabý výsledek jenom kvůli tomu, že se zrovna někdo rozhodl jim to posrat, no, ale neříkám, že to byl Čeklaudův případ, prostě. Neříkám, nepřipadalo mi, že ho někdo umyslně targetuje. Tohle chci říct. Chcete, chcete vidět, jak vypadalo umyslný targetování? To se stalo, to se stalo podle mě jenom mě z toho, co jsem vnímal. A byl jsem nasranej? Jo, byl jsem nasranej. <laughs> byl, byl jsem hodně salty kvůli tomu. Ale jako sorry ty pič, já, jsem si, já, jsem si připadal ty vole, jak kdyby mě někdo strkal do skřídě prostě. Já jsem na tom chtěl být co nejlíp ty vole a pa, pak prostě přišla takováhle šikana. Chum. Takhle, takhle vypadá. Takhle vypadá umyslný targetování, počkej, jestli, jestli se k tomu dostanu. Ale... Dole. z druhého místa na poslední místě, Mikene! No, to, provala, ne? to je ty vole. Vej si na druhou stranu máš je, ty jo, na druhou. Ču, mě to já tady, jsem vyloženě dostal spinout. out. Ahoj, tady čeky, už nebudu nikdy brečet u Vredsquestu. Přísahám na sebe jí To je fakt. <sík> tady, tady jste mohli vidět, jak se dostal spinout, out, On se, on se tím špatně je, tím strašně... Vej na druhou stranu máš ty jo, na druhou. Ten Spaceman. Vlastně tady tahle hra je tak debilní, uzvlášť na tom písku, že ti zapla stačí zaplačit trochu na zadek z jedné strany, ty vole, a... Už nejedeš. Kloce. Ale dost, já musím na herdy Jo, a jo. Slyšíte to? Já musím na herdina. Já musím na herdina. Uhněte mi. Tam je. Já nevím. to je těžký strašně někoho najít. vyloženě tam hledal, ptal se, kde je herdin, ty vole. Ještě před zápasem naváděl v ostatní a do mě douží, budu řvát, že to bude prdel. Jakoby herdin 16. tak zabrzdí. Jakoby herdin 16. tak zabrzdí, říká Detain, jo asi, asi ho nenapadlo, že to fakt udělá, ty vole. Ty mapa, já se snažím. Jeď klidně vedle mě, kamarádi. vole, když na to. No, no, kámo, Nejsme moc kamarádi, když vole. Může... Já jsem jenom rovně, jenom pečko jsem držel. Ty Dívej, on si vyloženě na mě počkal. Vyloženě si na mě počkal, však si z toho dělal srandu jenom xdd. No a já to chápu, já to chápu, já, já, jsem jako s odstupem času bych se, je taky mrzí, že jsem si z toho prostě nedělal srandu. Jo, ale v ten moment prostě pořád jsem chtěl být nad tím checkloudem, pořád jsem se chtěl snažit nabrat co nejvíc bodů a připravoval jsem se 26 hodin na to, který jsi to věděl, Možná proto se mě, mě začal jako targetovat, protože asi ho to srálo, že to tak hrotím, nevím, ale jako... Těch 26 hodin je mi k ničemu, když vyloženě si na mě takhle počká a udělá tohle. Teď. Vy, Teď. Vy, vyloženě na mě, si na mě počkal a začal mě blokovat, ne jako mě ničí, ale blokovat mě. Vážně. Vážně. Seriózně. No. To jsi poslední, Pavle, no ale tak jako mohl jsem, jako... Tak jako já, já neříkám, že by mi to nějak jako... To, tu hru... Že by mi to nějak, tu hru, to... Vylepšilo, kdyby to nedělali, jo? Jenom prostě říkám, že takhle... Mě, ma, takhle vypadá šikana. Nebo ani ne šikana, ale prostě takhle vypadá... Nějaký vyloženě úmyslný kurvení té hry. A ne to, že prostě jede proti tobě borec a, a mrdne tě. se s jsem přijde jako takový to, když jedou něco řekne, že je to vtipný a ty pak děláš dokonce že to to je fany a ráno to představí vtipný už po 16. srážce. A tak jako tolik to neměl. on když viděl, že mi to vadí, tak prostě, uh, prostě toho nechal. Takže jako úplně v pohodě, jiný důvod, proč to bylo nějaký větší drámo, tak bylo to, že tam byli lidi v chatu, kteří nechtěli pochopit uh, moje uh, POV, tak jsem jim to furt jako musel vysvětlovat, no. Protože prostě šlo o prachy, šlo o reputaci a já jsem prostě ještě nebyl ochotný kompletně to vzdát, jenom abych si z toho dělal srandu, ale chtěl jsem fakt jako reálně si umístit co nejlíp, no. A Frize tam zase pořád obtěžoval Devi, Freeze, jo, tak jako já jsem taky některý lidi posral víc než jiný, no. To je prostě náhoda, kdo ti přijde pod ruku. Počkat, co píše Orin? Pavle, podobně si prostě málo trénoval. Ano, ano, přesně tak, ty vole. Neměl jsem to hrát 26 hodin, měl jsem hrát 52 hodin. Měl jsem si naprogramovat vlastního bota, který by simuloval prostě člověka, který mě to bude grifovat. A Naučil se hrát s tím. Teru. Orinova moudrá slova, i když ode mě asi tak jak uh, se snaží naznačit, že je na čase ohlásit novou spolupráci. Co to pro vás znamená? Uh, bude speciální stream s komerčkou? Ja, Počkej, já nevím, co všechno můžu líknout. Ale já bych řekl, že toho můžu říct hodně. Možná si všimli, že když dáte vykřičník Poro do chatu, tak se vám ukáže stránka od komerčky, která má novou kampaň. Jsou tady opět karty s League of Legends tématikou. Komerční banka spolupracuje s Tolkienem, udělá lolkový věci už dlouhodobě, ať už to jsou různý turnaje, nebo Prague Champs, obrovský turnaj v O2 uh, univerzu, uh, nebo to s těma sochama. A už po druhý tady mají kampaň, kde když si založíte nový účet, tak tomu dostanete takovouhle hezkou porokartičku a 6250 RPček jako dárek. Do 31.12. Zrovna ten stream jediný nezmí maximálně na že se možná bude konat. Aha. Jo tak. Aha, Um, dobře. No, já jsem ještě nic jako neřekl. Já jsem jenom natýzoval, že se bude konat. Ano. Ano, já ne, nic jsem neřekl, co tam bude. Ale něco ta, něco bude. Něco bude. RPčka už ne, ale je, je, to, je to na vás. Jako, kdo to chce využít, kdo převyšel zrovna nad novým účtem, tak tady má možnost. Je to tak nějak 1500 korun navíc. RPčkách, CKSu. Aha, i SKSu to můžete mít. Chápu to dobře. No, a pokud můžete to i do 15 let si založit účet, pokud uh, tam přijdete se zákonným zástupcem. Jestli jste přemýšleli, že byste si založili konečně uh, kartu, abyste mohli platit kartou, že čas začít být dospělý, takže tak uh, uh, můžete i tak. Když založím, vezmu RPA smažu ho. Dobrý, já některé dotazy nemůžu uh, odpovědět, takže... Uh, naštív ten web kamerčníbanka.cz lomeno poro, kb.cz lomeno poro, nebo vykřiční komendem poro. A tam třeba najdeš odpověď na svůj dotaz. Já ho nevím já, já nevím tady tuhle tu otázku, jak ti zodpovědět. Nebo možná vím, ale musel bych být zprostej. Padeno no do prdele, kde mám pivo a už má... okay, OK, možná, možná, možná pro teď pauzu alerty. <laughs> mám u komerčky hypotéku, tak to se radši stavím. Dobře, OK. Tak to, tak jako další účet u komerčky k hypotéce, proč ne, proč ne, to se nasčítá. Uh, no a máme k tomu nějaký propagační materiály máme k tomu nějakou kampan nějaké propagační materiály na které se můžete těšit zejména byl to ta věc kterou jsem natáčel celý den v Praze a, a dojel strašně pozdě a nebyl kvůli tomu stream a uh, orine co z toho můžu všechno ukázat všechno co je na tom linku tak můžu ukázat to je tam v té složce? Nebo je nějaký určitý věci? Máme tady video, který jsme vyprodukovali. Roky Ježíš Maria, OK. Jako ta produkce byla fakt jako jak Marvel Avengers. Nikdy jsem nebyl na více uh, vymakaným filmovým setu. Jo, Byly tam, byla tam maskérka, byly tam napučovaný kostýmy, byli tam kameramani, byli tam světlaři, bylo tam strašně moc lidí. Natáčeli jsme to s Frízem a Charmy, to už asi víte, protože oni už svoji spolupráci uh, taky představili. A tohle to z toho vzniklo. Docela se bojím, docela se bojím na to kouknout. Docela se bojím na to kouknout. Jsem většinou hodně jako se cítím trapně, když sleduju sám sebe. Už až když tam jsem jako celý tělo. Ale třeba to zvládli se stříhat hezky. Tak jo, jdem na to. Roky podporujeme českou lolkovou scénu. Abychom ale na novou limitku vybrali toho správného čempa. To je, to je taky ten, jak se jmenuje? To je profesionální daber jak se jmenuje? Ten Robert Schwarz, ne? Robert Schwarz, ne, to není Robert Schwarz. Schwarz. Šv Schwarz Šv Daber. Jiří Schwarz. Jiří Schwarz, člověk, který dabuje uh, gladiátora ještě dabuje. Mila Gibsona, Patrika Svejzího, Rasela Krouva. Je pán Daber. Vzali jsme si na pomoc skutečnou legendu. Hráče, který býval postrachem všech linek i lanek, který smurfil doma i za hranicemi. A vyhrál nejen legendární Copenhagen Games, ale i srdce diváků na streamu. Kdybychom měli LOLkovou Hall of Fame, tak odímá ní má klíče. Prostě one and only. Vrýs? Herden? Jseš trenér, ty vole, ty nejsi žádná legenda. Ne, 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 mi tam mordekaj, ty už Já ti říkám, já jsem tvůj násobnej mistr České republiky. Ty to K Nové lolkové limitce Mastercard od Komerčky teď dostanete jako bonus nálož RPček zdarma. Pomalý záběr, já přestávám se to má, se tý, je tý, je to má Co to, co je? OK. Dobrý. A tady tuhle tu, možná proto měl Freeze vůči mě takovou pivku, protože tady tuhle tu scénu jsme točili asi tak, asi tak třicetkrát ty vole. Asi tak třicetkrát, protože tam chtěli různé variace, Charby tam vždycky přišla, nějak to blbě odklepla, ty vole, tak by se tam museli strkat. Jako fakt asi tak půl hodinu jsme se tam furt strkali a vždycky to dopadlo tak, že já prostě větší váha jsem toho fríze úplně, <laughs> úplně jsem ho odstrkal stranou, ty vole, zabombardoval se ho slovama. Oni tam budou asi jako i ty ostatní zábery. O můj bože. E, jo, to jak si do Prahy, jo, no, celý den to trvalo. ...chom měli lolkovou Hall of Fame, tak od klíček. klíče. Prostě one and only. Vrýs? Herdin? Jseš trenér, ty vole, ty, ty nejsi Schuiv. žádná legenda. Ne, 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 ty tam mordekáš, ty už jsi všude. Já ti říkám, já jsem tvůj mistr <místoci> České republiky. Ty to říkáš ani jeden nové lolkové limitce Mastercard od Komerčky teď dostanete jako bonus nálož RPček zdarma. Není vůbec slyšet, jo. Někdo to... H. Hm. A je to povedený na... Jo, jo, povedlo se to, no. Jako ten zaber jsme točili jsme tak 30 minut, takže ještě aby se nepovedlo. No, z natáčení. Making, tady je making of video. Ježíš morio. No. Je to, točí se to kolem takovýhohle pora, že vlastně Charby to tam odklipla, uh, vlastně vybralo, že tam bude poro na té kartě a v rámci tohohle je takovýhle robotický poro. který je one and only na celém světě, nikdy nic jiného Riot neschválil, takovýho. A je to docela vymakaný, no. <těk> to se mu líbí, herdy, <těk> Jo, kámo, tam, jo, já, já si dělám srandu, ten záběr, jak jsem tam stál, ty vole, tak to se taky točilo nějak na desetkrát, prostě, aby to bylo dokonalý. byl důvod, proč to trvalo celý den, protože ti lidi, co to tam dělali s náma, tak to byli takový profíci, že to chtěli být všechno fakt jako tip-top, a já jsem tam legit prostě stál na místě asi deset minut, aby člověk takhle s obrovskou kamerou, kterou měl, na postroji, aby mu neupadla, aby byla co víc stabilizovaná, se rozjel na skateboardu <laughs> a, a natočil prostě přibližující se záběr na mojí prdel. Okay. Toto je F-freeze. Ježíš on se dívá. On se dívá na ty nepovedený záběry. On já jsem ti to řekl, ale... Zruště, ale... se dívá, jak mě veme, kámo, on mě veme a zvedne mě, vole, on má prostě metrák. Co? Cože? Počkej, to je fakt, já mám, já mám metrák, no. Já mám metrák, to je pravda. A tak mám 185 cm, tak ty vole, kolik mám mít kilo na takovou výšku? To jako fakt, ano, mám metrák ty vole, není mi 15 do... Hm. Ježtek KB, ježtek Mastercard, let's go. Já jsem ti to řekl, Z... ale... Prostě ale... To řekl. Ale... Já jsem se bránil, ale on mě prostě hodnes. Byl jsem odnešen. Počkej, jak jako. Počkej, ty mi chci. By... Ježíš Marek, já už chápu, proč je šikanoval v tom flatoutu. To bylo, to bylo celou dobu prostě. Vyloženě. Popřený popřená pivka, kterou děl vůči vdě, zatáčí tady tyhle ty reklamy. On to v sobě tak dusil, že jsem ho tady takhle zdominoval, že mi to prostě musel v těch fletautech oplatit. Prostě já jsem ho zdecimoval v té reklamě, tak mě chtěl zdecimovat moje autíčkové videohře, kde prostě ten metrák nemám. Takže o tom to je. Ale ještě mohl si prostě říct, že jsme to mohli zahrát tak, že ty tam skolíš mě, alespoň nějakou, nějakou variaci. Nic si neříkal. No jo, já ti říkal, že tam bude robotik, ne! jo, to, to tohle je. Důvod, tohle je důvod, proč jsme to, to točili víckrát. že... Já jsem tam vždycky odstrkal dobře. A pak přišla čárby a pak udělala a ten prstý skončil jako někde tady, ne? <laughs> tak prostě musíme znova, musíme znova celou tu, celou tu bitku znova čárby dala prstem <laughs> špatně. A taky, taky se točily variace ke všemu, no, aby měli z čeho vybírat. Ty jsi úplně nikdo, kolik máš v Česky republiky, co? Kolik ti ukaš? Maluju tak, že tě poznají už po toho brachy, konec. <tějí> prostě on tam balil prostě úplný. <tějí> prostě ale já mě to jedu, že jsem nehrál holko, jak tu peď aspoň ještě jednou nerelevantní. <tějí> A, <tějí> A prostě, jak chci vidět. Vý... <tějí> já jsem to si kouknu taky. Jako se mě to tam úplně padalo, ty vole. Ty rousty já, já nevím proč, já už jsem byl prostě unavený, hladový, ty vady už jsem chtěl jít pryč, tak, tak to se mě úplně lítalo. A uh, kde mám tu stránku? Já to chci vidět taky, kde to je? Bitka s frízem, no? Jo, tady. Jo, tam full screen. Počkej, takže, takže kde to mám v té složce? Mhm. Já právě mě to vyhodilo, a ne, nevyhodilo. A to je tohle komerční. Jo, tady jsou fotky. Jo, tak na fotky se asi koukat nechci úplně. Nebo musím? Fotky z zatáčení. Já ten podobně k sobě takovýhle skořicový rolky, jakože porosneky. Jako hodně dlouho jsem měl tendenci mu to zežrat, ale byl, měl tam fakt jako dobrý route, fakt jako dobrý. OK. Já, já doufám, že se z toho dostanou nějaký dobrý fotky. Tažení toho robotka, bitch please. Lukáši, nevím, jestli si uvědomuješ, co znamená bitch please. <laughs> co? <laughs> okay. Ale jsi zase o dost víc prožíval ty fotky, no? Protože já jsem si uvědomil, že když je tam takhle fotěj s tím, tak někde eventuálně se můžu být na Facebooku a mít tam úplně orgasmický obličej z, z, z platební karty, třeba, že jo? Ježíš Maria. OK. OK. Dobře, no. Ale nezapomeň ukázat webík na konci a projet ho. Už jsem ho projel, mám, mám pocit. No jo, no. Tak si za body šejmujte, hovádi. Vy určitě vypadáte dokonale, ty vole, každý, když se podíváte do zrcadla, tak tam vidíte gigačeda, samozřejmě. Ok, zase poro. Tady je ta maskérka. Kriste, pane. Já, já se takhle jako celý tělo hodně nevidím. Ale na tyhle fotce je vidět, že jsem velký. Já jsem fakt huge. Já to víc koho ti pomůže. Jako mám, mám, plánuju si koupit Oculus, jako MetaQuest 3. Plánuju mám aplikaci na běhání, takže to cvičení určitě má motivaci teď dělat, jenom jsem je dlouho nemocnej, no, jsem asi chytl kovidě. A tohle je pěkný záběr. Tady actually vypadám, že ten metrák nemám. Hezká fotečka. <laughs> momentka. Už tam není ta momentka, jak mě volízoval. On umí aj lízat ten poro. Hmm. Tak. Z natáčení jsme viděli Poro. Robot making of. Robot testy. Vy maj, máte vlastně jak vyráběli toho Pora. Počkej, jinak si ukázat. Ten čas se taky fotí z hora. No, to je zajímavý, ty vado. Ty krávo. Tady vidíte, kolik je v tom techniky normálně. Hm. Ah, ah. hmm. Dá využít nějaká profesionální firma, která dělá i jako rekvizity pro filmy. A možná, možná někdy se sem ten robot podívá. Jenom možná. Fotky z toho výroby. Aha. Jaká je pravděpodobnost? Eh, pravděpodobnost je někdy mezi 0 a 100%. To jsou jako... Počkej, co? Ty vole. Já, proč mám pocit, že, to, že, ty zvuky jsou jak ze záběru z natáčení, z natáčení klipu Hafo? <tězky> Oni nejenom, že sehnali Jiřího Švarce na dubbing toho spotu, ale ještě sehnali kafu na dubování pora. To je neskutečné. To je hustý. Mm, právě jsem si zavřel ten odkaz. Takže to je ten poro. A teda, pak už teda máme tady jen ty bloopery. A to je jenom jeden soubor. Oh my fucking god. No? Jo, to je tohleto. Okej. Okay. To má jenom minutu, to, to, to mohlo mít třeba 10 minut. Ener, ty vole, ty nejsi žádná legenda do prdele. Modlíkaj se tam bude, ty vole. Ještě, ty jsi a ne legenda. <laughs> Nech toho, zase se ti skurví rukavu! <laughs> No, no. Je to na něj hodně použitelnýho. Co, co mám říct? <rý> Dobře, Alešku, mohl bys si Gerdo, ustoupit, prosím tě. Legenda. Ne, ne, je tam já tě žádám, já tě žádám, bude tam hodně Ty, ty, ty víš jsi takovej pimpula. <rý> jo, mě, řek, mě, řekli, ať je to po tom, co jsem tam řekl dvě zprostý slova, jak jste mohli slyšet, tak mi řekli, ať to zkusím nějak slušně. <rý> <těk> Takovej pimpula! <těk> celý <ten> stůl. Všude, <těk> ty jsi šude! já chci aspoň něco, aspoň <těk> si začít, ještě prosím. To, to nejde, já jsem ti to řekl zrušně, teď tě budu ty vole. já ti říkám, že tam bude nejde, Děkuji, časný, ty jsi časný. úplně nikdo! Kolik máš mistrů České republiky, co? Kolik Starý děda! <síc> Starý <děda. síc> uh, Můj bože, to je video, ty vole. Tě smaluju tak, že tě poznají už po toho bráky konečně. Ale, jsi jsi to, pětlet, hlubo! Hlubo! Ale já mě to jedu, že jsem nehrál holko, jak tu peď aspoň ještě jednou nerelevantní. No. OK, já. Orejné, musíš je požádat, ať z toho dostanou víc tady tohohle. To je úplně parádní. No, masi ho, si ho tam, jak. <hý> <hý> jak jistý ukrajinský, ta ukrajinský, rakouský malý z Československo. Mhm. Mm možná. Ne, neříkej nic. Ha. Počkej, co nemám říkat, to je jedno. Alerty. Co s alertama, Lukáši? Já to mám pauzu do té alerty. Už si to řekl, neřekl, neřekl jsem jeho jméno. Kuba, si děkuji za Twitch Prime. Děkuji za Twitch Prime. A to je asi všechno, takže jak říkám, začíná kampaň, je to začátek kampaně, bude to ještě nějaký věcičky, doufám, že se vám reklama líbila. Mně se líbila celkem, mně se líbila, ta bitka s Freezem tam je golden totálně, jestli si to můžu dovolit a je to celá, aby se odpromoval tady tenhle ten produkt, což je prostě nová League of Legends karta, sporem, sporo tématikou, kterou dostanete, když si založíte u komerčky nový účet a dostanete k tomu 6250 RPček zadarmo jako dárek. Takže tak, nebo, nebo i jiný designy, Ma mají tady ještě kajsu ukázanou, nevím proč. Jo, když jste měli nějaký další otázky, jsem ranky na vestu, můžu taky dostat RPčka. A výka platí pro všechny bez na jejich rank skill, a dokonce i pro OTP hráče, stačí si sjednat. No tak to nevím ty vole, jako pro U OTP mastery, pro OTP mastery bych jim to teda zakázal ty vole. Nebo OTP Mastery si může založit účet, ale bude tam půl míče v minusu. Jaká jsou pravidla akce? Akce, stáhněte si aplikaci KB, prostě si tarif a s účtem a s designem LOL. Okay. Dobře, no tady máte veškerý detaily. Když je vám méně 15 let, tak stačí přijít s rodičem do komerční banky a můžete si založit účet taky. Akorát teda já bejt váš rodič, tak vám účet neudělám, nebo aspoň <laughs> bych si na vás dával bacha. Takže to tam chvilku necháte a budete hnedka v bankrotu. Tam nakoupíte do Fortniteu v bucksy Pavle, jsem Ilaoi OTP, 10 se mému pojďme musí zažádat ORP. Tyhle Desmonde, ty si zažádej asi o nějakou federální ochranu, ty vole. No! Takže kdybyste chtěl víc, dávám vám, link do chatu kbcz lomeno poro nový poro koment a v dohledný době bude něco, co vás Ne, já tě zmlátím Co? Za co? Za co mě chceš mlátit, Orine? Špatný link? Je. Dobře, dobře, pardon, tak vy lomeno plomeno porokarta, jo, pardon. <laughs> a, počkej, ale když dám vykřičník poro. A jo, tak je tam bytli porokarta. Já jsem někde četl. Jo, já už vím, jestli, ty jsi, ty říkal, že tam chceš ten, jo, mhm. Dobrý, já, já jsem si... V pohodě. pohodě, tak klikněte na ten bitly por, por... Ne pornokarta! Ježíši Lukáši, ty jsi fakt idiot. bytečka lomeno poro karta. Prosím, ať, ať Orin tam má nějaký tracking, že jste to udělali. Tak. Je to všechno? Je to všechno? Můžu, můžu jít dál? Potazdík? Potom bych měl mít na poplatky, ale... aha. Je ta jaj nudla. ok, Ty aj nudla na mě dohlíží. Hm. Můžu si udělat dvě karty za dvakrát tolik RP. Více info najdeš na bit.ly lomeno porokarta. Už je na to Míša líp. Hele, jsme na tom líp, no. je, je pěkný, jak se všichni tají na Míšu. To je naprosto luxus, děkuji. Ano, Míša se má hezky. Já se mám mimochodem taky dobře, jo? Mě, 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 už, no, mě je furt stejně na, uh, na houby, ale, ale žiju pořád, kdyby vás to zajímalo. Tak, já jsem jenom pauznu al alerty, aby tam neskočili. Já mám, to je člověk, co pěkná holka, kolik je tady je? Třeba 12, ne? A tohle je přesně důvod, Heee! proč jsem pauznu alerty. <laughs> tohle je přesně ne. důvod, proč ne. Ne, ne, jsem měl pauznu ty alerty. Vyloženě Franta mě ještě chtěl sabotovat, ty vole. Vyloženě tam pustil toho Čeklauda. Kuba si děkuji teda za nový Twitch Prime, brm brm dal před uh, 25 minut a 200 korun, mám u komerčky hypotéku, tak to se radši stavím, to jsem četl a teďka Paramorkeny dal 11 tisíců děkuji, děkuji, děkuji. Link bytečka porno karta už funguje. Karta už, Oh no, můj, dobrý, super. Ty streamuješ, takže neumíráš, takže jsi v pohodě. Ano, ano, vy to poznáte z toho streamu. Ty na tom dobře. Klient do 26 let za poplatky nezaplatí nic, pokud sám nechce. OK. Dobře. Zdravím komerční banku. Asi předpokládám. OK. Dobrý. Tohle mi přišlo na Discord, bude nový Garfield film. Nevím, jestli byl ještě takovýmhle stylem jakože uh, animáku. Animovanýho. Počkej, já jsem něco zapomněl. A 150 korun obchodní akademie, děkuji. Sexista, že hm? Ahoj Herdio, mohl bych tě poprosit o sdílení krátkého dotazníku ohledně ekonomické gramotnosti? Jasně. Předem dě. Ano, určitě, určitě. Já to teda jenom zkontroluju, jak tady nezdílím nějaký koňský péra. Ano, mami. To mám zvednout. Mě to uletělo! Mě to uletělo? Mámko, nechceš nový účet od komerční banky? Dostaneš 6250 RPček zadarmo. No budeš mít 6250 RPček zadarmo. Že si koupit skin, a nebo poslat Denise skin. No? Jestli ti tam budu posílat prachy, za co? Zes, jo, ze srandy, OK, dobře no. Okay. Já, jsem, já jsem tak bohatý, že můžu svojí mámě posílat... Jo, tak jo, koupím ti auto a kvety pilou, co na to říkáš? A budeš se s ním muset natočit. A chodit pravidelně sem a dělat mi tady zábavu. No nekec. Ty jsi moc malá, to jsi tam nebyla vidět. Nebyla. Počkej, tak já. bo, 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 bo. Ne, dobrý, běž, už můžeš jít, můžeš jít, prosím tě, já, já ti to pošlu. Já ti to pošlu, hlavně už běž. Ne, nech to tady bej, to je můj bordel. To je dobře. Ach, jo, kartu si nepořídí asi, ne? Nebo je tvojí mamce po 26? a. Uh tak jako mohl si vidět, co tady udělala. a Myslím si, že duševně je určitě po 26 let. Ale než na to zapomenu. Než na to zapomenu, když mi dneska balíček. A ten balíček je z Ameriky. A já vůbec nevím, co to je, takže si ho jdeme otevřít. Podlepím věc, Dobrý, to se, to se neukáže. Tak. A tady balíček, který přišel přes velkou louži. Musíme se do něj dostat. na tom je křehký. To je jedno. Jo. Yeah. Okay, jdem nic. Tak. to teda může být? Je to nějaký obalený. A co když to bude nějaká sexuální pomůcka? Já nevím, co jsem si objednával všechno. Jo, aha! To je tahle videohra! Ježíš Maria, já jsem dostal. Já jsem dostal sběratelku. Warhammer Age of Sigmar Realms of Ruin. Já to úplně zapomněl. Wow. Když to je ale pěkná, to je dřevěný. Ty vole, takhle odsouvá, jo. Ježíš, má ti si dali tak krásně záležet, ty vole. Tak to bych tu hru měl zahrát konečně asi, no. na dokonce sama se otevírá. Takže tady mám dopis. Pečetí. Nekecej! Jo! Já mám svoji to rukavici. Ženáno, Mám Stormborn. Kurva fix. Ke svému Madmonk meči. O můj bože. Já jsem normálně ze 12% rytíř teďka už. Jak je to plástno. Ale je hodně pěkný předět. Hodně pěkný předět. Super, super. To jsou věci, co člověku u zběratelky fakt udělají radost. Je to praktický, dá se to vystavit. Brdí to jak barvy laky, růžička. To jsou, je obchod od sousedů tady naproti. Prodávají barvy. Ty vole. To je mega. Prakticky, tak jako, uh, no. Můžeš s tím mít na stavbu, třeba. Jsem si jistý, že kdybych tady s takovouhle rukavicí sahal do míchačky, podřemínek, tak mi to nech nevodjebe. Proč čete? Halo? To je zase s tím mediašerem. Jako vážně. To je všechno, co tam máte. OK, no. Dobrý, takže to, to je super rukavice, to je fakt super. Thank you very much! Thank you very much. Tak tady máme ubrus, takovej. Dobře. Hraj! Nuklas je? Ještě ne. Je to ještě všechno zase. Tak to není sběratelka teda potom, to je, to je asi influencer kit. To je influencer kit. Dobře. Tak si teda přečteme, co nám píšou. Tady zase máme, ale I need to know. Čau, kamarádka mi sednala tu poro kartu, ale má tady v G2,2, dostane taky ty RPčka, díky moc za odpověď Hele, já myslím, že k existujícímu účtu si můžeš vzít poro kartu, ale nevím, jestli dostaneš ty RPčka, myslím si, že ne. Ale na té kartě to je zodpovězený, máš tam docela obsáhlý FAQ. OK. Byla tam zabalená tato pohlednice. Warhammer Age of Sigmar Realms of Ruin. A tady je vlastně asi popis té hry. To je zajímavý. Staňte se vojevůcem a veďte čtyři unikátní frakce, abyste uh, dobili divoký, divokou zemi Gura v napínavých a taktických bitvách. Cinematická kampaň, užijte si bohatou, uh, charaktuplnou kampaň s příběhem o zoufalém konfliktu v divoké zemi spolu napsané uh, uznávaným Black Library spisovatelem Gavem Torpem. Komprenzivní multiplayer 1v1 a 2v2 cross platform multiplayer bitvy. OK, to je nice, to možná, to možná vyzkouším. Ten jak to bude asi to... to bude asi uh, to víc uh, časově zvladatelný. Procedurálně generované Wildland single player experience. OK, takže taková asi roguelike kampaň. Endless kreativita. Stavějte, šerujte svoje vlastní mapy. Barvěte svoje vlastní armády. Ty tam můžeš barvit jednotky, OK, OK. Takže jo, Realms of Ruin, děkuju moc. Určitě zahrajeme první dojmy. Kod už mám. Už docela dlouho. A... Jo, to je z balíčku všechno. Jdeme teda na toho Garfielda. Šatre... Jan Zedek je zde, děkuju moc. No, Vykuř mi péro, a ona poslechne, do prdele. Já se nechci ženskám dvořit. Já chci kurva showstat. Zdar hrdě, hodina bez smrti za tisíc. A chtěl jsem se zeptat, jestli neplánuješ zase nějaké Age of Empires 2? Děkuji za dvě kila, Jana Zetku, moc. Uh, vážím si tvojí challenge, uvidíme, jestli se mi to dneska povede. Age of Empires 2 momentálně neplánuju, ale Rob mi docela sedí jako člověk, takže možná se s ním eventuálně na něčem domluvím, no. Uh, což vlastně by připomíná, domlouváme se společně jako jedna velká Twitch scéna povkařů, že bychom až vyjde Season of Discovery 30. tak udělali jednu guildu na aliance. To znamená Bulls, Atremis, nebo jak se jmenuje, s Honzajem se o tom bavíme, s jsem to nabídl, Robovi jsem jim to jim nabídl. Rogaku, děkuji za 4 měsíce, vítej zpět. Tak. Jak vypadá nový film Garfield? You hungry, little guy? Yeah. Oh, To ani nevěděl, jaký je background Garfielda. Up people, and that's how I adopted John. Okay, now Have you ever been with a plate? Don't eat a spatula, <laughs> don't eat a spatula. You deserve to be seen with somebody's bad. Lasagna, <laughs> they were never John. Bury me in cheese. I apologize in advance. The eating you're about to see will not be pretty. And if you have young children, this would be a good time for them to leave the room. <laughs> uh -huh. hey, you seen nobody Uh-huh. Hey, do This is Vic, my father. You ever jumped a train? I've never jumped. Here's that stop. Samuel good. L. Jackson. Bye! <laughs> you think he'd see that coming. let Já jsem zapomněl to... No, oh, můj... Požal, když je to takhle z traileru, tak to není Content ID, ne? OK. Dobře. Jan Zedek poslal další kilo. Já se to nevším vůbec. Je ropě Aron, u toho dělal super RP, co si pamatuju. Jo, no, to RP je asi nutný. Já se na to nechci dívat znova. Už Ach jo. A se jí to napadlo, ty vole, vždycky nechtěla být nikde. Na žádný webce, že praskne čočka a takový a teď se přijde a udělá tohle. <těk> asi, si asi slyšel. <těk> Slyšela příslip toho auta, že bych ji koupil a hnedka zvěděla přístup k tomu. Ty vole, jak to dokáže motivovat toho člověka, ty prachy normálně. Uh, no, tak poslední věc. Možná jste si všimli, že Twitch chat na chviličku kopíroval YouTube uh, se svým hype chatem. Uh, je to basically, že když chceš, aby byla zvýrazněná zpráva v chatu, tak uh, pošleš byty a ta zpráva se zvýrazní. Twitch tuhle tu feature nakonec vypíná. Nakonec, nakonec na to kašle. Uh, takže zůstane uh, cheers a bity. Nebo, nebo že budou pino moc pinovat cheers s bytama, no, to je lepší, to je lepší. Víš že abys měl dostal 30% z hype částky. No, tak to je tak stejný s čírama, že jo? Moc děkuji za 10 tisíců, vítej zpět. Děkuji za resub, kamaráde. No a poslední věc, na kterou jsem se velice těšil, a to je nominace. Game Awards. Už se dá hlasovat. Tady tenhle velký event už je za necelý měsíc, ukážou tam stoprocentně GTA 6 trailer.